To, co vidíte tady, je QR kód. Ten naskenujete do vaší mobilní aplikace a můžete tak podpořit DVTV a práci celého našeho týmu. Děkujeme a jsme rádi, že sledujete naše videa. A jestli chcete DVTV jako dárek, tak jděte na dvtv.cz/Vánoce. Mějte se moc hezky. Když jsem dělal Korunního prince, tak tam jsme měli... Já jsem to chtěl udělat trošku jako moderně, že jsem tam použil takové prvky, jako které byly ala u Příběhu rytíře, že jsem třeba ten rytířský turnaj, který tam byl, udělal jako moderně, že tam byly takové tanečnice, které plnily roli jakoby středověkých roztleskávaček a měl jsem tam lidi, kteří měli transparenty a podobně. To mi samozřejmě některý lidi zdrbli, protože ono je to těžký na Štědrý večer přicházet s něčím modernějším, že radši ty lidi mají takovou tu klasiku, aby se to co nejvíc podobalo ala těm třem hoříškám pro Popelku, než že se snažíte to posouvat jako radikálně někam dál, tak od té doby už to nedělám. A snažím se, aby to bylo klasičtější, ale zase jako neberu to jako dogma. Ono je to to, že vždycky na to někdo bude mít nějaký názor a člověk nemůže poslouchat všechno, protože pak by z toho úplně vypadla nějaká originalita a nějaká čerstvost a ty pohádky se taky musí někam posouvat, nemůže to být furt stejný, aby jsme se zasekli a točili pořád kopie starých pohádek. Tomu rozumím, ale co tedy dělá pohádku opravdu dobrou? Musí tam být vždycky něco klasického, ale zároveň nějaký originální nápad? No, ono je to jako u všech filmů. Ty diváci většinou jako potřebují, aby něco bylo nějakým způsobem klasický, aby to navazovalo na to, co bylo dřív, a zároveň, aby v tom bylo něco nečekaného, novějšího, modernějšího třeba. A ve chvíli, kdy uděláte tu pohádku jako, nebo jakýkoliv film, takže se podobá jinému filmu, tak lidi říkají, je to okopíroval, to prostě zase točí to samý. Ale když se posunete moc, tak to taky není dobrý. Tak ty lidi najednou začnou mít pocit, že to není ono a musíte počkat, až na to ta doba dozraje. Takže já se snažím, aby to mělo tu pohádkovou atmosféru, jako měly ty staré pohádky, a aby prostě tam bylo to dobro, zlo, aby z toho vůbec čišela taková jako hezká nálada, aby tam byl humor, ale zároveň vím, že nemůžu tu pohádku udělat úplně radikálně jinou, protože pak by prostě jsem se mohl potázat s nenávistnýma reakcema diváků, kterým bych tím třeba mohl zkazit Vánoce a to bych nerad. No a máte pocit, že je pořád ještě co vymýšlet? Kde třeba vyhledáte inspiraci? No, já většinou nepíšu ty scénáře, že já jsem psal scénář akorát k té pohádce o Vánoční hvězdě. Což je zrovna tady... No, kterou jsem měl vlastně podle námětu Michala Čundrdleho, který napsal jako takovýhle hezký námět. Já jsem to rozvedl do scénáře a on mi potom ještě pomohl upravovat dialogy, protože no. Rozumím, ale stále do toho jako režisér vstupujete a musíte vlastně zasahovat v momentě, kdy budou i nějaké efekty, podle mě, ne? Nebo já pracuji na tom scénáři, ale jakoby ta prvotní vlastně idea vždycky vychází od toho scénáristy a já vlastně si podle toho i ty pohádky vybírám. A my, když jsme dělali ala Princeznu a půl království, tak tam byl ten nápad, že ta pohádka začíná tam, kde ty pohádky končí, že prostě Honza zachrání princeznu od draka a pak by se mělo říct a to byl konec, pak se vzali, byl konec a pohádky je zvonec a... Scénárista přišel s nápadem Petr Hudský, že se to udělá jako jinak, že co kdyby jsme tam začali a podívali se na to, jak to bude doopravdy. Jestli takový jako člověk, který žije na vesnici, najednou může přijít do království a teď, kde neumí ty zvyky, neumí s příborem, neumí prostě se poklonit dámě a podobně, jestli by to ta princezna ty rodiče opravdu jako snášeli a jestli by takovýho ženicha chtěli. A to, že on si pak musí tu princeznu zasloužit tím, že se stane tím rytířem a šlechticem. Tak to byl ten námět té pohádky. A stejně tak tady v naší nové pohádce máme zase, že využíváme prvek ala cestování v čase, když se to snažíme dělat jako, že to je kouzlem, není to jako sci-fi. Tak prostě ten nápad, kdy se může princ princeznou vrátit do minulosti, do dne, kdy se princ narodil, aby zabránili sudičkám v té hrozný věžbě, která je pro ně šílená. To je taky nápad. A
jako to je právě to, že se do klasického pohádkového světa vnese něco nového, ale vlastně ten pohádkový svět zůstává tak, jak je, jenom s tím originálním prvkem, a to je přesně to, jak by se to asi mělo dělat, aby ty lidi pořád měli pohádky nový, zajímavý a přitom se neopakovali. A vy v sobě máte nějaký vnitřní barometr, kdy si řeknete, tohle to určitě bude fungovat a tady tohle to ne? To musí být extrémně obtížné, protože právě vzhledem k tomu, že na štědrovečerní pohádky jsou takové požadavky, že opravdu u televizí sedí více než 2 miliony lidí a sledují to ostřížím zrakem. No. Tak jak se s těmi jednotlivými náměty nápady vyrovnáváte a na co kývnete, že to chcete natočit? No to je právě jako ta šílenost, no, že to bylo přes 2,5 milionu lidí loni, kde vlastně čtvrtina národa se na to dívá. To dokonce, pokud se nepletu, tak to snad pokořilo i 3 oříšky pro Popelku ve sledovanosti. No, jako ono dost často vlastně ty pohádky štědrovečerní jsou vůbec jako nejsledovanějším pořadem jako všech televizí za celý rok, když neběží nějaký finále mistrovství světa, kde hrajeme a podobně. Takže jako je to opravdu jako závazek udělat to hezky a já většinou se na to dívám tak, aby to bavilo mě.